Je tady, jsme poprvé teda v Kolíně a pokud jde o srovnání vlastně s Lipskem, pokud někdo tam byl, já nevidím velký rozdíl, to je jako velice podobný systém, myslím, že jako výstavní prostor propojených naštěstí chodbama, který se vedou vevnitř, čili klimatizovaně, je tady venku většinou dost horko. A já jsem teda zatím veškerou energii věnoval tomu, abych včera obcházel hry v tom veřejném prostoru, protože dneska už je vlastně veřejný den, takže tam už se člověk nikam moc nedostane. Takže včera já jsem oběhl veškerý stánky a co mi vyšlo čas, tak jsem šel na už asi několikrát zmiňovaný Star Wars prezentaci, kde byl teda skvělej zvuk a i pro mě to bylo nový. Tak jsem se koukal na to, jak BioWare chtějí udělat vlastně MMOčko, ve kterým je plnohodnotný příběh. Působilo to na mě jako vlastně kombinace, jako kdyby Dragon Age se hrál kooperativně. Tak jsem zvědavý, co z toho se vyklube, ale vypadá to slibně. Já taky mám rád Star Wars. Ale víš, co mi člověče napadlo? To jsem včera u večera jsme diskutovali. Ono se vlastně odehrá 3000 let před těma filmama, že jo? V tom zatraceném Star Wars světě zdá se, že už se úplně zastavil vývoj, protože oni ty lidi se chodí pořád 3000 let stejně oblíkaný a používají úplně stejné technologie, že jo? Prostě jako zajímavý, já nevím, jestli jako je proto nějaký v kanonu, ty jsi možná znalec, Pavel je za kamerou. Ale jako to mě fakt zaujalo, že vlastně oni používají ty samé technologie pořád. Možná, že to znamená, že vývoj dospěje někde v budoucnosti jakoby do fáze, kdy už prostě jako nejde dál, že už jako to nejde nic vylepšit. A pak jsem viděl Diablo 3. Já teda dvojku jsem nehrál, ale takže nemůžu srovnávat, ale rád bych řekl všem těm prostě fňukalům, co si stěžují, že to není dostatečně temný a nebo realistický nebo co, ať si jdou kopnout sami sebe, protože mi se to líbí, jak to vypadá. A co? Teď jsem viděl Rage před chvílí, taky poprvé v životě, vypadá to moc hezky, je tam vidět, že prostě ta technologie i Tech 5 umí něco, co asi ty ostatní prostě engine neumějí. V té různorodosti prostě toho prostředí, tak textura ve velikosti, si myslím, že to je poznát, aniž bych tomu nějak zvlášť rozuměl, ale tak nějak jako na mě to dejchlo nějakou svěžestí. A co ještě, chystám se, co bych rád viděl pro mě teda jako důležitý, samozřejmě dneska budu věnovat teda, že budu obíhat po našem stánku, po business centru, kde je relativně klid, kde mají přístup jenom novináři, takže se tam nějak svezu, takže bych chtěl vidět Bad Company 2, Danteho a pravděpodobně, co bych, z toho, co jsem já teda neměl možnost hrát třeba v kanclu, tak mě ještě zajímá APB. A z těch věcí od ostatních distributorů bych se chtěl podívat rozhodně na... Tam jdeš ty, Pavle, dneska. A to je nějaký tajemství? Modern Warfare 2, ale dostal jsem se, že ukazují jenom to, co ukazovali na E3, a to nějak, jako jsem na E3 nebyl, ale viděl jsem to ve videích, tak nevím. Ukazují víc. Říkal to Martin. Ukazují tam nějaký ten Spec Ops misi. Jo. No, tak to bude příjemný, jo, ještě nějaký příjemný ten. A nějak mezi tím nějaká taková jako práce nezáživná, prostě kvůli který jsem tady hlavně, ale jako více či méně se to snažím užít. Sundal jsem sádru, prostě jsem sádru ještě včera, to jsem jako chcípal a teď jsem ji sundal, musím ruku držet takhle, ale zjistil jsem, že se dá žít i bez sádry s naraženou rukou a to mě zvedlo náladu o 100%.